Ahoj, dneska jedeme za krotitelem divokých šelem Hinkem Navrátilem. Jedeme přímo do zimoviště cirkusu Humberto, tak se na to podíváme, jak se krotějí ty divoký šelmy. No a taky na to, jak tam tejrají ty zvířata. Tak Hinku, ty prej tejráš zvířata, prosím tě. No tak podle některých organizací prej týrám zvířátka, chovám se k ním špatně. Jo. Nevím, co bych k tomu měl říct. No. Já mám k tomu hodně co říct, no. Ale zaplať pámu, lidi, kteří navštěvují náš cirkus a to zázemí toho, tak vidí, že ty zvířátka se mají dobře a pořádáme pro ně veřejné tréninky. Takže ty mýty a ty dezinformace prostě jsme ho, dá se říct, odstranili. Takže letos byly nějaký aktivisti zase, narušovali nějak? Letošní sezóně jsme neměli ani jednu demonstraci. Vůbec žádný ani demonstraci? Jednu. Vždycky se jakoby nějak prostě dávali dohromady ty skupiny vlastně přes sociální sítě a tak dále, ale k žádný prostě demonstraci v letošním roce nedošlo. Takže to byl jenom takový jako loňský boom nějaký. No tak v loni ten boom vlastně po té kauze vlastně těch týřích jatek vlastně vzniklo a tím to začalo a najednou prostě tyhle veliký vlastně... Já jsem nerozuměla jedné věci, že ta kauza právě těch týřích jatek, vlastně co ta kauza krom toho jména Berousek měla společného s cirkusem? Absolutně vůbec nic to nemělo s cirkusem společného, to prostě nějaký zoopark, nějak prostě to byste se museli ptat Berousku, jak to tam mají z generace na generaci, ale s cirkusem to nemělo vůbec nic společného, akorát, že prostě v tu chvíli najednou prostě jakoby cirkus klasický byl dosti pošpiněný, tohle kauzou prostě nafoukla, bylo tam nafouknutý jako bublina a najednou prostě ministerstvo přišlo, že se musí všechno zakázat. Aniž by prostě rozlišilo prostě tu skupinu, která prostě patří, jako například zoo, parky, cirkusy, že jo, nevím, obchodování se zvířaty, ne, najednou prostě do toho spadly i cirkusy a prostě zákaz. Jak je to vlastně teďka s tou novelou o tom chovu zvířat? Myslíš, že to projde, nebo já myslím, že to projde, protože vlastně můj kamarád Jarda Pavlík, ten vlastně je koordinátorem cirkusů společně a vlastně všechno tohle řešíme spolu. Mělo by to jít do prvního čtení, doufám, že se to tam dostane teď v prosinci. A cirkusy by, když by to prošlo, což si myslím a věřím, že to projde, cirkusy by se měly licencovat, což je dobře, poněvadž kdo nedostane tu licenci, tak nebude moct ty zvířata chovat. Takže projde to, že se budou cirkusy licencovat, ale neprojde ta úprava. Já jsem myslela, jakoby ta úprava o tom chovu zvířat, která měla původně úplně zakázat cirkus se zvířaty. Ne, ten plošný zákaz, ten tam vlastně vůbec v té nové zákona není zařazen. Poněvadž já, Jirka Berousek a Jarda Pavlík jsme seděli v té expertní skupině. Na takže vás nakonec přizvali do toho expertního týmu. Přizvali nás a vlastně ty jednání byly prostě korektní, věcný. Vlastně oni, dá se říct, vyslechli, nebo spíš naslouchali té jedné straně a potom, když jsme tam přišli my a najednou prostě jsme začali mluvit a prostě začali jsme dělat tyhle veřejné tréninky a tohle a ta veřejnost se prostě obrátila a vlastně i urgovala na to ministerstvo zemědělství, na města zemědělství, tak prostě najednou se zjistilo, že ta druhá strana prostě vlastně podává dezinformace a ona je opravdu podává. Oni prostě lžou, jsou to lháři a oni sami ani se nepřijdou přesvědčit a podívat se na to zázemí, třeba k nám do cirkusu. Oni radši budou něco soudit od stolu a používat videa, nevím, z Asie a nějaký fotky tamhle z Ruska a tak dále. Jo. Takže oni prostě šířejí dezinformace. Přitom i média prezentovali takové informace jako v tom smyslu, že 70% obyvatel České republiky by nechtělo cirkus. Oni to tam, ano, to tam prostě takhle nějak definovali, dělali tyhle prostě ty ankety a tohle a tamto a potom se zjistilo při té poslední, když se dělala, takže ta republika je prostě na půlku. Půlka je a půlka není, co se dělala ta poslední. Jo, ale my jako jdeme furt za tím svým a tím jdeme a bojujeme za tu pravdu, protože dá se říct, ne, že to, my nic neskrýváme, jo. Ty zvířata se u nás mají jakoby dobře a ty lidi zaplať pámu do toho našeho cirkusu chodí v hojní návštěvnosti, což bych jim chtěl poděkovat, že nás podporují takhle. A když by se něco špatného prostě tam dělo, tak my jsme na očích vlastně 24 hodin denně a jsme kontrolováni vlastně dvakrát do měsíce státní veterinární správou. Takže kdyby někdo nějaký člověk něco viděl, tak by to hned nahlásil a prostě by se to řešilo. A taky bych chtěl říct, že my sami bojujeme proti špatným cirkusům. Když je někdo něco špatně, to
tak jsem se chtěla právě zeptat, jestli přece jenom někde existují nějaké praktiky, které se třeba tobě přímo nelíbí. Samozřejmě, samozřejmě, tak v každém řemeslu se najde někdo, kde prostě to dělá někdo špatně nebo něco se špatně děje. A my sami bojujeme proti špatným cirkusům a víme, teď prostě nebudu jmenovat, o dvou cirkusech, který prostě u nás něco nesplňují, a už jsme i sami jakoby informovali vlastně veterinární zprávu, aby s tím něco dělala, poněvadž mě se, samotnému se nelíbí, když někde je špatně zacházeno se zvířetem, nebo někde je špatně chováno, protože sám dá se říct, že jsem ochránce zvířat, a potom právě tyhle cirkusy, když něco takového dělají, tak se v těch všechny svezou. Co to konkrétně je? Nestaví výběhy pro zvířata. Nestaví výběhy pro zvířata, ty prostory tam nejsou takový, jako, jaký by měly být, což se nám vůbec jakoby nelíbí. A takže je s tím potřeba něco dělat a jsme sami pro nějaké zpřísnění anebo potrestání či odebrání toho zvířete tomu majitelovi. A potom ještě, co se týče těch praktik, jak jsem, jak oni prostě byli schopný říkat něco o tom, že se medvědi učí tancovat na rozžhavením plechu. To je jako směšný, já vám to řeknu to, takhle. Nebo to by to řekl, elektrický. Elektrika, no víte co, to, ta, ten medvěd má 250 kg, jo. Dejme tomu, má moji důvěru, jo, máme k sobě nějaký vztah, já mám medvěda, kterýho jsem si vychoval do 8 měsíců do přívěsu, matka byla prvorodička, Matěj, je to. Máme v sobě výborný vztah i důvěru. Tak dobrý, tak jednou ho, vemte si to, jednou ho na ten plech dostanu. OK, věří mi. Po druhý, když ho budu na ten rozžavený plech chtít dostat, tak co asi taková šelma se mnou udělá, mě veme a rozsupuje mě. Takže to je nesmysl. To musíte, to je všechno, klidná ruka, trpělivost, všechno za odměny prostě. Takže já, žádný elektrický obojky, jakovýhle věci, vůbec. Já třeba já pracuji vlastně se šelmama, já jsem svůj šelmu, já s nima pracuju už 9 let. Za těch 9 let jsem ani jednou tu svou šelmu neuhodil. Kolik ti je? 30 let. Takže 9 let. A nikdy jsem svou šelmu neuhodil. Ty tyče, který mám vlastně při tom představení, to není nějaký náčiník, který jako je určený k mlácení nebo tak, nebo i při tom tréninku. To jsou tyče, na který napichuju maso a ty diváci při tom vystoupení to vidějí a vždycky je obměním za ten prvek. A to stejný při tom tréninku. Já když prostě si někam to zvíře chci navést na nějaký postamen, tak mám tu tyč a vlastně ho navádím na to maso, tam, kam ho chci dostat, tak ho dostanu. Například si hned lehne, dá to maso veme, hned to spapá, že jo, napíchnu další, mezi tím, jak leží, dám mu další, že jo, a on tam leží. A zase se vrátí na ten svůj postamen a potom on ví, že když ten prvek provede, že za to něco dostane. To je jako třeba pes, když aportuje, hodíte mu, já nevím, prostě nějaký ten klacek míč, tak ho donese, třeba mu dáte nějakou granuli nebo nějaký pamlsek. Takže ví vždycky, že za to něco dostane a těší se na to a baví ho toto zvíře. Kdyby ho to nebavilo, to zvíře, tak to nedělá a dávám to hodně najevo, protože je to přece šelma, že jo. Takže od těch 9 let do těch 21, co jsi dělal? Já jsem pracoval mezi tím a pracuju dál se zebrama, s vebloudama, s lamama, s medvědama. A sám jakoby ještě akrobaci dělám, ekvilibristiku, to jsou takový koukal rukostoje. Koukal jsem ty salta vždycky, když odejdou lvy, tak uděláš salto. No, to tam udělám salto, ale mezi tím mám svoje vystoupení silový, protože maminka je vlastně z rodiny artistů, kde prostě byla jenom artistika. A táta zase tam prostě, kde byly zvířata. Jo? Takže já jsem si to rozpolil, jako tak dělám akrobaci i ty zvířata. No, tak já jsem si říkala, že to, že udělám nabídku, že já se třeba umím dát nohu za hlavu, víš, a ty se bys třeba mohl angažovat. Potrénuj, máš na to 2 měsíce a potom, by to stačilo. A potom uvidíme, můžeš přijít na generálku a uvidíme, jestli ti dáme smlouvu. Jo, a si myslím, že to člověk. A nebo speciální vystoupení v Praze, když budeme hostovat na podzim 2 měsíce, jo, že by si u nás jako mohla hostovat. Takže to bych asi musela ještě potrénovat, ještě taky umím most teda, jo. No, jo. Jednu dobu se ho uměla ze stoje, teď se musím lehnout a zhodou se strašným způsobem, ale teď už se jako zase, když potrénuji, by to třeba jo, šlo. Jo, tak se dostaneš do formy, víš tak co? Se dostanu já do říkám, formy. Že všechno, že to je všechno o tréninku. No ale tak hele, ty zvířata, přece jenom můžete, to nemůže dělat každý, prostě najednou přijít a trénovat lby, krotit. Ne, to se musí z generace na generaci, dělal to můj praděda, děda, strejda, teď to dělám já a vlastně strejda měl ještě to štěstí, že vlastně když fungovaly státní cirkusy, tak tam byl jeden drezér, jmenoval se Emil Sameš a tomu říkali profesor, on prostě, no to byl, on s těma šelmama normálně žil. On to byl tak synchronizovaný, že opravdu to bylo neskutečný. Já jsem koukala na Instagramu, že ty k ním chodíš spát. No, jsem tam si dolenout. Ale nebyl jsi tam do rána. Byl. Fakt, jo. Jo, to bylo v český,
to bylo v Třeboni, to bylo v létě, no, tak jsem si tam šel lehnout mezi ně normálně, ale sám si jsem měl oddělený, poněvadž byli v tu dobu vří, tak jsem byl jenom u samic, protože oni ty samci, ty, jak jsou vří, tak ty samice si neskutečně hlídají a tam je to takový nebezpečný. Nebezpečný, měsíc, to no. Znamená, že ty poznáš, když už se jim něco neví. No to je právě o tom a tenhle Emil sami vždycky říkal strejdovi, protože on ho učil a říkal, vždycky je důležitý psychologii zvířete rozpoznat. Mm. Takže od malička už pozoruj při krmení, při tom tréninku, při hraní, prostě ten charakter toho zvířete, tu psychologii studuj, poněvadž se ti to potom bude hodit v té dospělosti, rozeznáš i ty nálady těch zvířat. Že on byl Emil Sameš, to byl neskutečný člověk, jeden z nejlepších vlastně drezérů, trenérů v Československu. Takže takhle, stalo se ti někdy, že už tě trošku zatahal, kousnul, nebo ukaž mi ruce. Přimazlení, tady mám vlastně roztrhlou ruku, tady jsem měl taky roztrhlou ruku, na břichu mám 3 šrámy, 2 roky naspátek přimazlení. Takže jakoby omylem. Omylem, všechno při hraní. A to, jedno, že by jako byl útok nebo něco. Jednou jsem ležel na levici a zrovna někdo prostě proběh lekla se teda a oni ty drápky mají jako žiletky. Mm. Tak mi jenom vzala, ale opravdu jenom jemně, ale jak to mají prostě ostrý, tak mi to vlastně nad obočím otevřela a prostě už byla další rána, jo. A já vždycky říkám, když se mi něco takového stane, tak říkám další jízva na mém těle, jo. Takže to zábavu. Já to beru humorně už, ty moje. Já už mám dohromady na těle, mám 13 jakoby jízev. Tady od toho hraní, jo. Tak to je parádní hraní. A to je, ještě tam mám i medvěda, že jo, to mě taky prostě byl v ří a bral jsem ho od medvědice, jak se prostě jakoby nachomít, tak mi prostě jednu vrazil, až mi prostě vyrazil zub, jo, přední, jo. Kolik váží ten? 250 kilo, Matěj má 250 kilo. A ty lvy? Samec, tam King, to je 8letý samec, tak ten má 280 a samice mají kolem vlastně 200 kil. To jsou takový prostě kousky. No tak to jsou kousky, teda to mám ještě co dohánět. Počkej, a dá se třeba vzít takhle ten lev na procházku? Ne, na vodítku, to je nebezpečný. Protože když on zabere, tak to nemá šanci. Zabere, tak je co držet. S medvědem chodím u nás po dvoře na procházku, mají výběh, ale chodím s nimi po dvoře u nás, tak medvěd je v pohodě. Ale s lvem nechodím, po nebezpečný a vlastně když by zabral, tak opravdu je co jakoby držet. Ale s tím medvědem taky, když zabere, tak je co držet, ale ten Matěj, to je takový pohodář, takový flegmatik. No on se dá hlavně ukecat na sušenky, jo, on jak vidí sušenku, tak je úplně hotovej a za sušenku udělá všechno, neskutečný medvěd. On vlastně je vlastně po těch zadních a po těch přeskakuje takový překpášky a on přes tu přepášku jde, napřed si před ní jako lehne, kouká. A ne jako, že řeknete, Matěj, zvedni se, přeskoč to. Ne, musíte vytáhnout sušenku, dát mu ji, ukázat mu ji a potom přeskočí ty 4 překážky. Takže on bere úplatky. Takže on mají fotku jako docela zábavu, abych řekla. Má, oni se nenuděj, to je právě důležité, aby se furt nenudili, aby ty zvířata furt vyvíjeli nějakou aktivitu, aby přemýšleli prostě. To jsem se právě ještě zapomněla zeptat, když jako ty aktivisti takhle šli po těch cirkusech, já jsem neviděla jedinýho aktivistu v zoo. Ne, oni ani nepřijdou, oni se nepřijdou podívat vůbec. Oni, jak říkám, oni to budou řešit všechno od stolu a prostě aby přišli takhle, aby jsme si popovídali a já bych jim ukázal a vysvětlil bych jim to a předvedl bych jim to, jak se to prostě trénuje učí. To ne, to oni ne. Oni jakoby v zoo, když jdu do zoo, víš, že prostě zoo. Když si představím pražskou zoo, od malička mám vždycky před sebou toho chudáčka tygra, jak tam chodí dokola. Jo, prostě z toho v tom malém místečku, kolik tam má 4 metry, já vím, že má třeba vzadu taky nějaký výběh, ale je takový smutnější. Já nemám nic proti zoologickým zahradám, ale já říkám jednu věc, u nás ty zvířata vyvíjí větší aktivitu a činnost než v zoologických zahradách, protože v těch zoologických zahradách ty zvířata se nudějí, akor ty šelmy, jo, protože k těm šelmám tam se například ty ošetřovatelé střídají, jo, takže k těm šelmám nikdo nemůže jít. Je to práce a tady je to srdcová záležitost. Já prostě že prostě jdu sám si lehnout, takže ještě si jdu do toho svého lvince vlastně zkontrolovat ty lvy, zhasnu jim světlo a cestou vlastně mám po levý ruce stáje, takže ještě projdu stáje a pak jdu domů, jo, pak klidně usínám. Není večer, kdybych nepřišel se podívat, než půjdu spát na ty zvířata. Tam prostě ty lidi ty zvířata mají taky rádi, ale tam prostě v 7 hodin dejme tomu prostě padla a hotovo a jde se domů. A že se ty aktivisti nestěžují na to, že tam právě ty zvířata se nemají taky úplně jako dvakrát. No, tak oni teď mají prostě
v hlavě ty cirkusy, že jo. Se musí zasedli na cirkus zasedli a... Musíme ten cirkus prostě zničit, mm-hmm. musíme ho omezit, takže teď jedou cirkusy, ale my se budeme bránit a bojovat za tu pravdu a nedáme se, no. To je zajímavý. No a pak ještě jsem se teda chtěla zeptat, takhle když při tom cvičení, tak je takový blbej dotaz, asi se ti ptají, ale jak se to stane, když prostě najednou, jak vidíš ty videa, kolikrát, mm-hmm. že jo, kolujou po sociálních sítě. Já na nich hodně jako sleduju ty videa. No taky na to koukáš, když se to nepovede, ten, myslím jako třeba. Co myslíš? Když třeba někdo začne, když ten lev zaútočí a začne... Já se na ty videa koukám a většinou na těch videích takhle, co jsem vystudoval, tak vždycky bylo na 90% chyba toho člověka. Jo, a jsem viděl třeba v Ukrajině prostě video, kde prostě zaútočil lev a potom byla to jeho chyba. Jedna věc, zaútočil lev, měl ho prostě sklidnit, otevřít ty vrátka, pustit ho domů zpátky jakoby do toho kotce, do toho vince nebo do toho přívěsu, co měl vzadu, to nevím. Ale on prostě musel to lva prostě dát na ten svůj podstament. No a ten lev prostě měl špatnou náladu, najednou prostě byl vystresovaný. A co udělá zvíře, když je vystresovaný, prostě ho prostě napumpujete jednou tolik a prostě vystartuje znova. K tomu se přidali další dva, no a už to jelo, že jo, napadli ho. Kdyby udělal to, co říkám, že by ho potom, když prostě vystartoval, ho sklidnil, poslal ho, vlastně pustil ho domů, tak by tomu incidentu předešlo se, jo. Ale tím pádem, že on prostě si chtěl asi něco dokazovat, a začal vlastně ukazovat, kdo je tady asi dominantní, mu chtěl ukázat, tady dominantní, tak to lva ještě víc tím naštval, on po něm vystartoval po druhý a přidali se k němu další dva, už z toho byla mela. Takže tam to byla chyba prostě toho drezera. Vždycky to je nějaká chyba toho člověka. Určitě, vždycky je to chyba toho člověka. Mně se tohle stalo, když jsem měl lva v říji, přišel do té manéže, před vystoupením byl v pohodě, najednou přišel do manéže, prostě naježil se, prostě viděl ty samičky, chtěl prostě ty samičky a tohle. Já jsem s ním prostě předvedl jeden prvek, viděl jsem, že to prostě nepůjde, říkám na co, říkám otevřte ty vrata, to je tomu, tam je ten tunel napojený. A to lidi nepoznají v tu chvíli, že se něco ale děje. Ne, to vím já jenom. Ošetřovatel mi otevřel ty vrata a Kinga vlastně pustil domů a to vystoupení jsem dodělal jenom s těma lvicama a tam mám ještě 2-3 letý mladý lvy a hotovo. Protože jsem chtěl předejít něčemu, aby prostě se něco nestalo. A takhle, když prostě to je, něco se takového stane, tak si myslím, že takhle ty lidi mají reagovat. Takže ty pozoruješ jako tu mimiku nebo prostě cokoliv, co se na tom cokoliv. Zvířeti změní, přesně tak je to indicie. Já už ráno, když prostě vstanu a jdeme čistit vlastně ty výběhy a ty kotce, já už vím, prostě rozpoznám tu náladu toho zvířete. Já vím, že třeba dnes mám jich 9, tak třeba se stane, že vystupuju jenom ze 7. Jo, z 8, z 5. Vidím, má špatnou náladu, nenutím ho vystupovat. Nechám ho v přívěsu, hotovo. Protože vím, že dneska nemá, to jsou jako lidi, nemá den, nechce, anebo doje vystupovat a nechce v té manéži předvádět prvek, tak vidím, že nechce jít na něho jednou, zkusím to po druhý, sedí, nejde tam, a ho tam nechám sedět třeba celý vystoupení. A zase při tom vystoupení třeba ty prvky oddělám ze 6, z 5. Ale vlastně všechno tu mimiku. Takže když vidíme dlouho sedět lva, tak vidíme, že nemá den. Nemá den, když uvidíte, přijdete k nám na vystoupení a uvidíte, že sedět 2-3 lvy a vystupují jenom 4, tam něco předvádějí, tak ty nemají náladu a já prostě to nenutím nějak dělat, prostě mají pauzu. Takže ty samci jsou rizikovější? Samci jsou rizikovější, hlavně v té říji. Když prostě ta říje odejde, tak jsou v pohodě, ale v říji jsou jako tam jsou takový prostě hodně naštvaný, dávají mi najevo, že prostě ty samci jsou jejich, jo. Oni jsou tady dominantní, ty nám tady do toho nedělej, takže takhle. Může krotit i ženská, neviděla jsem, málo kdy. No, může. Je to jedna dáma ve Francii, Sarah Hook se jmenuje, ta cvičí 4 lvice teď, nebo 5. A v Rusku tygři, jedna mladá dáma taky. Ale je to strašně ojedinilý. Strašně je to ojedinilý. Málo, že jo? Jestli bychom to napočítali na jedné ruce, vlastně na prstech, tak... To si myslím, to musí být prostě nějaký dár, jako zrovna náhoda. Ale oni jako zase ty děvčata nebo ty dámy, jako když jsou mezi těma šelmama, prostě, a zrovna to jsou dámy, které vlastně hezky vypadají, tak je to pěkný obrázek, se na to dívá, vypadá to dobře. No jako. Tak ty taky vypadáš docela ale dobře, děkuju, mezi těma šelmama. Jo, díky, ale jako oni jako fakt jako dobře vypadají. No, mimochodem takhle, já nevím, jestli máš přítelkyni, ale určitě na to jdou strašně holky. Nemám přítelkyni. Nemám přítelkyni, jsem sám, jsem svobodný. No, protože to musí být takový těžký, že jo, jako
aby ta ženská jako prostě se s tím zžila, jako já si nevím představit, že bys mi řekla, já jdu na chvilku za levama, nebo pojď se mnou, nebo to, prostě to jako... Je to všechno samozřejmě, je to všechno o zvyku a přizpůsobení, většinou, když vlastně nějaká přítelkyně, nebo přítel vlastně, nemusí je to, to žena, být, nemusí být z té branže, taky, nemusí být z té branže, nemusí být z té branže, jako ale musí, jak říkám, musí se přizpůsobit ten přítel nebo ta přítelkyně, toho vlastně té druhé polovičky. Protože ten život je úplně, úplně jiný. Samozřejmě, každý 10 dní jste někde jinde a prostě soboty, neděle prostě neexistují, prostě jede se furt. Je to takový kočovní život, no to jsem krev, se právě chtěla krev toulavá. No. Takže to o tom přizpůsobení a potom ty lidi, co se berou z branže, no tak už jsou na to zvyklí, takže už jim to tak nepřijde. Tam je větší šance, že se tam je ta větší vydrží, šance, no, ale ona je teď doba taková divná i na ty vztahy v té naší branži, takže že je to těžký teď, no, je to těžký. No to jo, takže pro tebe třeba jako dovolená, že bys jel k moři na 14 dní a nechal tady zvířata, je to reálný? Na 14 dní ne, mohl bych jet na týden, protože tady mám opravdu schopný ošetřovatele, který už x let u nás pracují, takže se dokážou ty zvířata postarat a ještě tady mám vlastně otce, který na to dohlídne, jo, takže na týden jo, a na 14 dní ne, to už nemůžu jet. To už je špatný. To není, ty zvířátka to máte, ne, já to nemyslím špatně, ale to prostě jste k tomu, člověk je k tomu uvázaný, no k tomu, jo. Když má takový stádo šelem, tamhle 3 medvědi, 3 zebry, 10 webloudů, jo. Takže... Čistě teoreticky, když já chápu, že ty si nemůžeš teď představit jiný život, asi tě to uspokojuje naprosto i tahle práce? Moje práce je můj koníček. Nedokážu si, jak život, říkáš prostě, ty, no jasně, já si nedokážu představit něco jiného, kdyby prostě tenhle život skončil, tak mě by to vnitřně úplně zlikvidovalo. No a právě jsem se chtěla, kdyby si představil, že by ses narodil úplně prostě v jiný rodině, že bys tomu ten vztah neměl. Uvažoval jsi někdy o jiný profesi, nebo co by se ti líbilo dělat? Já jsem o jiný profesi vůbec neuvažoval, abych řekl pravdu. Vůbec. já říkám, že jsem tím cirkusem nakažený. To je pro mě droga. Mm-hmm. Jo, tam manéž, to publikum a teď ty lidi, když máme to defile, to finále, tak když vám stojí, tleskají vám ve stoji a odcházejí a v tom předstanu vám řeknou, že se jim to strašně líbilo, nebo těm druhým umělcům řeknou, že se jim to líbilo, to je takový pocit, jo, to je úplně bomba, jo. To já říkám vždycky, peníze jsou důležitý na chod toho cirkusu, ale aby člověk ještě nějak žil, ale prostě v té manéži a ta práce kolem toho musíte dělat srdce, to jinak. Ale člověk z toho rozhodně asi milionářem nebude, ne, co? Jestli protože si všechno, ne, jestli si všechno jde do těch no, zvířat. Jasně, všechno jde do těch zvířat, do vozového parku, teď lidi platíte, že jo, artisty máte naangažovaný, ty položky prostě jsou strašně vysoký, takže jestli si některý lidi myslí, že tady prostě jezdím v supernovém Mercedesu, to ne, máme Mercedesy a nákladní starší, jo, to máme, jo, ale ty mají cenu tak šrotu teď, jo. Takže se z toho nedá. To jsem se taky třeba chtěla zavolat, když byla teďka teda ta vlna taková toho těch protestů proti těm cirkusům a já jsem se třeba všimla, moje kamarádka dala na nějakou, prostě co máme obecní jako facebookovou stránku, tak se ptala, tam byl zrovna nějaký malý cirkus. A ptala se, hele, kde bude ten cirkus, nebo jak se jmenoval cirkus nějaký tohle. A teď ta dostala takovou čočku od těch lidí, že to je cirkus se zvířatama. Teď tam dali hned takový ty elektrický oboj, právě ty videa příštěny. No. Tohle to se ti líbí, tohle chceš. Myslím, že teď už se to za ten rok se to strašně pohlo. Jak jsme začali dělat ty veřejné tréninky a začali jsme prostě ty lidi zvát k nám do zázemí. My jsme byli vždycky otevření, ale teď jsme se otevřeli ještě víc, tak ty lidi i na té druhé straně, co byli, tak změnili názor a říkali, že byli strašně hloupí, že jim věřili. A já se z druhé strany nemůžu udivit, protože oni nikdy v cirkuse nebyli. Jo? A když někdo přijde a ukáže jim tyhle videa nebo ty fotky, řekne, no to je strašný, no to je hrozný. A jestli se to děje tady, tak to se musí zakázat. Tak já jsem se právě chtěla zeptat. Ty říkáš, bylo to teda asi taková úplně bublina. Nesetkal se třeba s tím, když jste šli třeba právě koupit, já nevím, jo, do cirkusu, nebo nějaký tam máte tahače, že jo, taky no, takový ty věď. Nesetkal se, že řekl, hele, my ti neprodáme to auto, protože jste cirkusáci, prostě a mě to vadí. A... Já jsem se s tím osobně nesetkal, ale vlastně od dvou cirkusů vlastně jedna vlastně dá se říct cirkusačka nebo světská, jak my říkáme komediantka, šla prostě nakoupit do supermarketu a naproti vlastně stál ten cirkus, ta paní věděla, že je od toho cirkusu a nechtěla ji obsloužit. Takže si zavolala vedoucího a tak ta jako dostala čučku paní zaměstnankyně, jestli se to mohla dovolit. A vlastně letos teda, teď jsem si vzpomněl, jsme byli v Třebíči, jsme hostovali s cirkusem
A taky jedno z našich zaměstnanců tam měla nějaký takový, jako už trošku blbý keci. Tak přišel, tak to stejný jsme udělali, nechali jsme si zavolat vlastně vedoucího a ať si tady trošku jako Ty lidi jako v životě nebyli v cirkuse? Nikdy nebyli v cirkuse, jak říkám, věřili těm dezinformacím, ale říkám, hodně se to strašně změnilo. Lidi zvedli zadky, ty, co prostě si mysleli, že to tak je, a přišli se podívat a říkali, že byli strašně hloupí, že tomu takhle věřili. Takže nějaký pokles zájmu se nedá vnímat, ale teď jsem třeba slyšela... Já teda ten pokles, já musím říct, že na podzim jsme ještě naopak pocítili tu návštěvnost větší, protože jsme měli fantastický podzim v Praze, hostovali jsme tam od začátku září až do začátku prosince a 3 měsíce a vlastně víkendy jsme měli furt narvaný a ty všední dny prostě ta... vlastně ta kapacita toho hlediště byla spolky zaplněná, takže my jsme vůbec nepocítili úpadek, spíš že nás strašně lidi podporují, což je super. Já vím, že jste jako konkurence, ale třeba jako právě ty Berouzkové, oni mají teda trošku problém s tím vyjádřením, oni občas něco jako vypustí, pak se omlouvají. Tak se chci zeptat, jak to vidíš s tím jejich koncem? Zase, že já si myslím, můj názor upřímně je, že nekončej. To je spíš ta sezóna na zimu, že teďka. Já si myslím, že nekončí. Já myslím, že jestli na jaře, na začátku sezóny mi vyjedou, tak si myslím, že uvidíme na podzim v Praze hostovat cirkusem a mezi tím si budou vlastně v tom svým zooparku nebo zábavním parku dělat ty show a budou mít ty zvířátka tam. Ale myslím si, jako můj názor je, já jako nemám s nima žádný problém, já si myslím, že s nima vycházím dobře, jo, s Jirkou Berouzkem, ale můj názor je, že nekončej. Já si myslím, že nekončej. Dobře, schválně. Uvidíme, ale myslím si, že nekončej. Tak schválně, no, to jsem zvědavá. No, pak jsem se teda chtěla zeptat, kolik celkem vlastně, nevím, jestli už jsem se zeptala, těch šelem, kolik jich máš? 9 jich mám, mám tam 3 kluci a 6 holek tam mám, no. Nejstarší je 8letý, pak tam mám 7letý levice a ty nejmenší, ty mají rok, no. Ty jsou malinká, ty jsou ještě. Malý, no. Mám všechny jména podle řeckých bohů. Akorát na toho Kinga, ten ne, ten je King, že jo, to je král, tak ten tady výjimka, ten má jiný takový jméno, jinak všechny jsou pojmenovaný vlastně řecký medy podle bohů. No a medvědu teda jedno? Tři máme, Matěje, Markýzu a Míšu. Markýza, ta nevystupuje, ta vystupovala 2 roky, pak vystupovat nechtěla, tak jsme ji nechali být, tak nevystupuje. Já to bylo takový to, že neměla den. Ne, ta neměla vůbec den, ta prostě vystupovala 2 roky a potom prostě přestala vystupovat a prostě prvek co prvek prostě přestala, odmítala, vzala, odhodila koloběžku, že na ní jezdit nebude, tak dobrý, ještě nebude, tak nebudeš jezdit, přeskakovala přes přepážky, to jí bavilo chvilku, dobrý, taky nebudeš. Tak potom zůstala jenom sedět na takový stoličce, na takovém křesílku. No a pak už ani nechtěla na tom křesílku sedět, tak jsme ji stáhli z vystoupení a máme ji vlastně jakoby do chovu a jezdí s námi, takže nevystupuje. Má takovou dovču celoživotní. Je svoje. No. No a když teda, já jsem teďka zrovna před pár dní, když jste přijeli, že jo? Teď jste zazimovaný. Teďka na kolik měsíců nebo? No, jsme zazimovaný do poloviny února. No, potom vyjíždíme na novou sezónu, ale mezi tím vlastně já odjíždím za 14 dní vlastně s mým bratrem a ještě tam budou 3 vystoupení z našeho cirkusu do zahraničí, do Německa na vánoční cirkusy, na Vajňach cirkusy, které tam jsou tradicí vlastně celé Evropě, střední, jižní, východní. Tak tam budeme vystupovat. Tam to taky mělo na Kahánku, že jo? Nebo ještě furt se to taky řeší? Tak v Německu to 3 neděle na zpátek smetli ze stolu, neprošlo to vlastně ten zákon, který taky byl podobný tomu našemu. Ve Francii tomu taky tak bylo, že to prostě smetli. Akorát teď se tam dohadují v Paříži, že by se tam mělo něco omezit, ale parlament už nějak dal najevo, pokud to není na celostátní úrovni zakázaný, tak město nemůže si udělat svoji vlastní vyhlášku. Takže se tam budou vlastně ty cirkusáci už se dali dohromady a budou se tam soudit s paní starostkou, ale je to na 90%, že to prohraje, jako to prohráli v Madridu, kde taky to omezení udělali a po roce ho museli zrušit. Dobře, tak už asi se budeme chýlit ke konci. Ještě se zeptám jenom, teďka právě kamarádka dávala před pár dny na Facebook, že si připadá jako na safari, přitom venku mrzne, protože jí za barákem troubili sloni, jak jste přivezli právě slony. Jo. Ona tady bydlí někde, nevím přesně, ale asi hnedka někde sousedka. Sněde kousek tady. A tak jako sousedí takhle nestěžují se, že to ne, je sloni? Vůbec fantastický sousedí máme, já nemůžu vůbec nic říct. Máme tady lvi, medvědi, ty
vydávají taky různý zvuky, že jo, sloni tady teď troubějí, že jo, ve bloudě, když jsou vři, tak vydávají taky docela různý zvuky takový, a sousedi jsou fantastický, naopak soboty, neděle, vždycky místní, vždycky když mi přijdou vnoučata nebo děti, tak vždycky jdou a mrknou na ty zvířátka, nakrmějí je. Takže tady se dá normálně, je, když jako jasný, člověk chce, tak se může podívat na zvířátka. To je otevření, takže o víkendech tady chodí lidi a jsou jako super, já se nemůžu na starolisáci stěžovat. Tak super. Tak jo, tak já ti moc děkuju. Já taky děkuju. Ahoj. Ahoj.